na aby ti hlavně byli vidět a aby ti bylo nějaké. Thank you.
Thank you.
vážení cestující, dnešní číslo 11 164 společnosti České dráhy ve směru Jablonné v pojištění mimo Česká výpava v nádraží Benešov nad Klučnicí, Děčín východ, Děčín hlavní nádraží a Ústří nad Labem hlavní nádraží odjet od prvního nástupiště z první kolej. Thank you.